Zahraniční rozvojová spolupráce je vládní program na pomoc lidem, kteří neměli to štěstí narodit se ve vyspělých a prosperujících zemích. Česká pomoc se finančním objemem nemůže srovnávat s velkými státy, proto naši pomoc směřujeme do zemí, se kterými máme dlouhodobé vztahy a chápeme jejich specifika. Myslím si, že tam, kde to provozujeme nebo děláme ty projekty, tak tam se nám to daří. Je to jako kapka v moři, ale já myslím, že to je něco, čím se můžeme být chlubit. Bosna a Hercegovina není typickou rozvojovou zemí. Když projíždíte krásnou bosenskou krajinou a míjíte rozlehlé několikapatrové domy, nepřipadáte si jako v chudé zemi. Její velké problémy totiž nejsou na první pohled patrné. My máme takový komplikovaný stát, vlastně rozdělení na dvě entity, Republika Srbská a Federace, která zase ještě má 10 kantonů. Je tady vlastně 13 vlád, 13 parlamentů, ještě spousta ministrů a náměstků ministrů a sekretářek a stojí to hodně peněz. Já si myslím, že máme nejdražší vlastně tu administraci. Podstata nepříliš šťastného osudu Bosny a Hercegoviny spočívá v poloze této země na křižovatce různých kultur, národů a politických zájmů. Mnohem častěji byla součástí nějakého jiného státu, nežli sama sebou. Ve 13. století o území Bosny bojovali Uhry s Římem, ve 14. ji ovládla Osmanská říše a na konci 19. století se dostala pod správu Rakouska-Uherska. V té době již byla v ohnisku zájmu svých nejbližších sousedů a jejich snah o vytvoření tzv. Velkého Srbska a Velkého Chorvatska. Obyvatelé Bosny sice mluví stejným jazykem jako Srbové a Chorvati, výrazně je ale odlišují náboženské poměry. Mezi obyvateli středověké Bosny převažovali příslušníci křesťanské sekty Bogomilů, kteří po příchodu Turků přešli k islámu. Stejné území ale obývaly i početné skupiny pravoslavných a katolíků. Ani jedno z těchto vyznání přitom nemělo a nemá dodnes v Bosně absolutní většinu. Ty muslimové, kteří žijí u nás, jsou to evropský muslimové, nejsou to žádní muslimové z arabských států, že prostě oni mají tu svoju religii, která se jmenuje islám, ale jako oni vypadají, jako nepoznáš nějaký rozdíl, že jo, mezi tím muslimovima, třeba katolicima nebo ortodoxima. Na konci 19. století vypuklo v Bosně protiturecké povstání, které přerostlo ve válku na celém Balkáně. Turci byli poraženi a poválečné uspořádání měla vyřešit mírová konference v Berlíně. Evropské mocnosti se ale obávaly příliš velkého vlivu Ruska a Srbska na Balkáně a proto přistoupili na požadavek Rakouska-Uherska na okupaci Bosny a Hercegoviny. Rakousko se pustilo do nákladné modernizace země, která byla kulturně, nábožensky, ale hlavně hospodářsky nekompatibilní s dalšími zeměmi monarchie. Pro rozsáhlé stavební práce i do nově budovaných úřadů a škol potřebovala okupační správa odborníky schopné domluvit se místním jazykem. Proto se v Bosně na konci 19. století objevují tisíce Čechů. Pro mnohé z nich se stala Bosna a Hercegovina skutečným domovem a svou činností přispěli k tomu, aby se jejich nová vlast výrazným způsobem proměnila. Byl to například český architekt Karel Pařík. Pařík je autorem nejvýznačnějších sarajevských budov, jako je Národní divadlo, Zemské muzeum nebo radnice. Celkem zde realizoval více než 100 staveb a jeho poslední velké dílo, kostel svatého Josefa, stojí na Sarajevském náměstí, které je dnes po Karlu Paříkovi pojmenováno. Rakousko-Uhersko investovalo značné úsilí a nemalé finanční částky, aby se Bosna a Hercegovina přiblížila na úroveň ostatních zemí monarchie. Například tramvaje se v sarajevských ulicích objevily dříve než v samotné Vídni. Tramvaje jezdí po Sarajevu dodnes a jsou nám, Čechům, dobře známé. Češké tramvaje typa K2
České tramvaje se začaly do Sarajeva dostávat v roce 1973, což znamená, že jsou součástí veřejné městské dopravy už více než 40 let. Tramvaje ze 70. let jsou dnes již notně zastaralé, ale na nové nejsou peníze. Řešením je tedy rekonstruovat tramvaje staré. A kdo jiný v tom může pomoci, než čeští odborníci, kteří tyto tramvaje vyrobili. V rámci dotace České rozvojové agentury jsme získali náhradní díly na opravu starých tramvají K2. Ve druhé fázi to potom byly i díly na novější KT8D5. Rekonstruované české tramvaje potkáte v Sarajevu na každém rohu. Jezdí i kolem místa, kde došlo k jedné z nejvýznamnějších historických událostí. 28. června 1914 spáchali v Sarajevu srbští nacionalisté atentát na následníka trůnu Františka Ferdinanda d'Este. Začala první světová válka. Na konci roku 1918 již bylo jasné, že další existence habsburské monarchie je neudržitelná. Bosna a Hercegovina se stala součástí království Srbů, Chorvatů a Slovinců, které se v roce 1929 změnilo na království Jugoslávie. Společný stát byl ovšem sňatkem z rozumu, který byl volbou menšího zla před větším. Jednotlivé národy a národnosti se nacházely na zcela odlišných stupních vývoje, a to jak v oblasti kulturní, tak také hospodářské a společenské. Jako samostatné národy byli uznáváni jen Slovinci, Srbové a Chorvati. Status Bosňanů byl jasný již z názvu státu. Jednoduše neexistovali. Když začala druhá světová válka, byla Jugoslávie přepadena a rozbita na několik částí. Toho využili chorvatští nacionalisté a vyhlásili samostatný fašistický stát. Naopak partizáni vedení Josifem Brozem Titem se okupantům postavili a obyvatelé Bosny a Hercegoviny se k nim přidali. A byl to právě Tito a jeho komunistická strana, kdo po válce opět sjednotil jednotlivé národy. 29. listopadu 1945 byla oficiálně vyhlášena Federativní lidová republika Jugoslávie, skládající se ze 6 rovnoprávných republik: slovinské, chorvatské, srbské, makedonské, Černé Hory a Bosny a Hercegoviny. Přestože hranice federativních republik nesouhlasily s hranicemi národů, dařilo se Titovi udržet národnostní vášně. Někdejší dominantní postavení jednoho z národů nahradila nadvláda jediné politické strany. Bosna a Hercegovina tak nebyla srbskou, muslimskou a chorvatskou, ale především komunistickou. No tak Tito určitě měl význam pro celou bývalou Jugoslávii, že byla ta studení válka. No a on nás vlastně zachránil od toho, my jsme nepatřili k tomu. Studená válka, která rozdělila svět, Jugoslávii paradoxně spíše pomohla. Oba mocenské bloky měly zájem na tom, aby se nepřidala na druhou stranu, a taky ji všemožně podporovali. Jugoslávci mohli volně cestovat, země díky štědrým dotacím vzkvétala. V roce 1984 se zde dokonce konaly zimní olympijské hry. Vše se změnilo po nástupu Michaila Gorbačova do čela Sovětského svazu. Svět se přestal dělit na východ a západ. Období Jugoslávie jako miláčka velmocí skončilo. Dosavadní spojenci, připravení v případě nouze udržet Jugoslávii nad hladinou, ji nyní ponechali vlastnímu osudu. Za té doby Titovy Jugoslávie tady došlo poměrně významné industrializaci. Ten problém je v tom, že ten systém je primárně nastaven na výrobu polotovarů. To znamená, málo který výrobek se tady vlastně jakoby kompletoval. Ve chvíli, kdy se ta Jugoslávie rozpadla a ty hospodářské vazby byly narušeny, řada těch firm vlastně zanikla. Koncem 90. let jsem pracoval v blízké továrně, která ale dnes již nefunguje. Většina lidí tak neměla jinou možnost, než se začít živit zemědělstvím. Zemědělství, které bylo pro mnohé Bosence dříve spíše jen koníčkem, se dnes stává jejich jediným zdrojem obživy.
Bývalí dělníci a inženýři ovšem mají s pěstováním rostlin a chováním domácích zvířat jen velmi malé zkušenosti. Rozvojem zemědělství v Bosně a Hercegovině se proto zabývá několik rozvojových projektů. Jedním z nejkomplexnějších je společný projekt americké, švédské a české rozvojové agentury, který nejen podporuje farmáře, ale zároveň působí na místní vládu, aby pro rozvoj bosenského zemědělství vytvářela podmínky. V rámci toho projektu, ač my jsme ten nejmenší donor z hlediska počtu prostředků, do kterých vkládáme, tak když se člověk podívá na to, kolik českých expertů a odborníků se na tom podílí, tak my vlastně v řadě případů nebo na řadě těch seminářů a přednášek, tak vlastně máme dominantní postavení právě z toho hlediska, že by asi zřejmě ve srovnání s americkými zemědělci nebo švédskými zemědělství umíme asi nejlíp pochopit problémy této země a vlastně vysvětlit jim, jak přizpůsobit některé věci tady, aby byla snadnější ta integrace do Evropské unie. Když to připřáme za ten traktor, jak jsme se bavili, tak ten rám stroje musí směřovat kolmo k zemi. Severovýchod Bosny disponuje podmínkami vhodnými pro výrobu mléka. Přesto je zde jeho produkce na velmi nízké úrovni. Absence moderní mechanizace, znalostí a finančních prostředků představuje hlavní problém zdejších zemědělců. Kao samostalný proizvođač ušao sam u projekat. Vstoupil jsem do projektu jako samostatný zemědělec. Díky dotaci České rozvojové agentury jsem získal 2 jalovice a tuto sekačku. 2 junice znači i ovu kosu. Junice su izuzetnog kvaliteta. České jalovice mají vynikající genetický potenciál. V první laktaci dávají průměrně 20 litrů mléka denně. V druhé laktaci pak je možné očekávat až o 40% víc než u našich krav. Jsou prostě dobré. Většina místních zemědělců hospodaří jen na malých pozemcích o rozloze necelého hektaru. Nemohou tedy pěstovat ve velkém třeba pšenici nebo kukuřici a tak se snaží zaměřit na plodiny, které je možné pěstovat i na malé ploše. To mohou být například jahody nebo maliny. Pěstování bobulovin v Bosně a Hercegovině má dlouhodobou tradici. Existují ovšem nové odrůdy, nové postupy i nové technologie a právě to se snažíme zprostředkovat našim klientům. Poté, co jsem začal spolupracovat s poradenskou službou, výnosy výrazně vzrostly. Loni to už bylo 5200 kilogramů. Poradenská služba je pro nás něco jako učitel a je dobře, že je tady. Jednostavno, dobro što postoji. Prvi cilj jeste da danas bosansko-hercegovački farmer ima mogućnost da uzgaja različite vrste jagodastog voća. Produkce bobulového ovoce v Bosně a Hercegovině měla dříve jasně definovanou sezónu. Ta začínala jahodami někde v polovině května a končila malinami začátkem července. Díky podpoře České rozvojové agentury, která financovala vývoj nových odrůd, dnes již sezóna trvá od začátku května až do prvních mrazů. Rozpad průmyslu, nezaměstnanost a ekonomické problémy. V podobné situaci se nacházely po rozpadu Sovětského svazu i ostatní země bývalého východního bloku. Jenže na rozdíl od střední Evropy nebo Pobaltí, v Jugoslávii se prosadil nacionalismus. Já vím, že to bylo Československo a vím, že jste se rozdělili v klidu a o všem se domluvili. Jenže Československo jako prostě není křižovatka různých, jako geograficky, různých religií a různých zájmů. A Balkán to vždycky byl. Teda první světová válka začala tady, předtím byly balkánské války, druhá světová válka, tady se taky válčilo. Prostě tady je nějak hranice mezi tím západem a vlastně se může říct i katolickým tým lidem a mezi tím východem a vlastně muslimským světem. Nacionální vření zachvátilo v roce 1990 celou Jugoslávii. Těžko lze dnes říci, která z jednotlivých národních reprezentací měla na rozpoutání krize větší podíl. Slovinsko se oddělilo v roce 1991 ještě poměrně klidně. Za to konflikt mezi Chorvaty a Srby se rychle změnil ve vleklou krvavou válku, v níž se obě strany nezdráhaly použít jakýchkoliv prostředků.
Lidé v Bosně zatím seděli u svých televizorů a s rozhořčením odsuzovali omezenost chorvatských a srbských nacionalistů. Přitom zůstávali přesvědčeni, že něco podobného se v Bosně a Hercegovině nemůže stát. Vzedmutí nacionálních vášní vyvolala v březnu 1992 zpráva o zabití jednoho Srba při svatbě v Sarajevu. Bylo na něj prý vystřeleno v okamžiku, kdy při svatebním veselí mával srbským praporem. Tato událost je názornou ukázkou, jak může být jeden náhodný incident okamžitě využit k vybičování národnostních vášní. Já jsem s dcerou bydlela v Sarajevu a v roce 1992 vlastně začala ta válka a já jsem se prostě snažila dostat se pryč z té války, tak protože jsem měla ten pás bývalé Jugoslávie, tak jsem neměla moc na vybranou, tak jsem šla do České republiky. No, tam jsem žila 8 let, dcera tam dokončila základní a střední školu a tam jsem se naučila česky. V té době Bosna a Hercegovina, nebo těsně před válkou v roce 1991, podle sčítání lidů měla nějak tak zhruba přes 4 miliony obyvatel. V té době té války vlastně 1,2 milionu se vysídlilo ze země vůbec a 1 milion se přesídlil vnitřně. To znamená, tady více než 50% obyvatel opustilo své domovy. Řada těch domů byla navíc zničená, ať už v průběhu těch válečných událostí, anebo záměrně právě proto, aby se to obyvatelstvo tam nemohlo vracet. Takže z toho hlediska ta země je těžce zasažená dosud ve všech oblastech. Jsou tady minová pole, je tady pořád 10 000 válečných invalidů a veteránů. Lidé jsou tím poznamenáni. Nesmyslná válka, ve které válčili v podstatě všichni proti všem, trvala 3 roky a neměla vítěze. Vraždění ukončila až v roce 1995 Daytonská mírová dohoda. Ta řešila nejen podmínky národního usmíření, ale hlavně poválečné uspořádání země, kterou dnes tvoří 2 entity. Republika Srbska a Federace Bosny a Hercegoviny, kterou zase tvoří 10 bosňácko-chorvatských kantonů. Ten systém je hodně decentralizovaný, je politicky hodně složitý a když chceme tu rozvojovou pomoc dělat nějakým způsobem celoplošně, tak se musíme bavit nejenom s představiteli celostátních institucí, ale musíme se bavit i s představiteli obou entit, a konec konců v řadě oblastí, kantonů a obcí. My se v řadě případů snažíme preferovat projekty, které právě mají nějaký širší celostátní dopad, anebo které vlastně se podaří dělat na území několika těch územně správních celků, respektive entit. Projekt rozvoje odpadového hospodářství v municipalitách Doboj a Maglaj má za cíl především zlepšit stav ochrany životního prostředí tím, že se uzavřou lokální skládky v jednotlivých municipalitách, které jsou v dezolátním stavu a nejsou tam řešeny základní věci typu odvodňování, odstraňování plynů a další věci. Vybudovat samostatnou skládku pro každou oblast není reálné. I tak se jedná o obrovský projekt, který není lehké financovat. Díky podpoře České republiky tady ale vznikla perfektně připravená projektová dokumentace, která je podmínkou pro získání peněz ze Světové banky. Relativně malá pomoc tak umožňuje získání daleko větších prostředků. Díky tomuto projektu se podaří vytvořit 1 regionální skládku v Doboji, která pokryje municipality jak z Federace Bosny a Hercegoviny, tak i z Republiky Srbské, ve kterých žijou všechny 3 bosenské národy, jak Bosňáci, Srbové, tak i Chorvaté. O své životní prostředí se státy obvykle začínají starat, až když dosáhnou určité ekonomické úrovně. I Bosna a Hercegovina se v tomto směru posouvá malými krůčky vpřed. Toto je jediná funkční čistička odpadních vod. My se ale budeme snažit realizovat další takovéto projekty, buď z vlastních zdrojů, nebo případně ze zdrojů Evropské unie. K nejviditelnějším problémům životního prostředí nepatří jen katastrofální znečištění vodních toků a nedisciplinované zacházení s odpady. V okolí průmyslové Zenice je asi nejhorší ovzduší v celé Bosně.
Zřejmě proto právě zde vznikla myšlenka na výstavbu ekologické kotelny na biomasu, která využije odpad zdejšího dřevospracujícího průmyslu. Tento projekt má řešit kromě vytápění lokality Nemila i zlepšení životního prostředí, protože tady tato oblast je v zimním období velice zatížená emisemi z obytných domů. Čistý a levný zdroj energie bude zásobovat teplem nejen domácnosti, ale také zdravotní středisko, obecní úřad a školu pro 1,5 tisíce žáků. My tady realizujeme různé programy rozvojové pomoci. První je ten program velkých projektů, které vlastně primárně realizuje Česká rozvojová agentura s naší pomocí. Nicméně jsou tady ještě další programy, které jsou finančně menší, ale musím říct, že z hlediska optiky velvyslanectví možná neméně důležité. To znamená, tím prvním jsou ty malé lokální projekty, takzvané. Jsou to relativně flexibilní nástroje, které my můžeme použít, ať už na, řekněme, nějaké turistické stezky, nebo jsme měli projekty také na obnovu některých historických památek, dětských hřišť a tak dále. A to je něco, co vlastně je relativně malá částka průměru, je to těch 6-7 tisíc euro. A vlastně je to vždycky něco, co je hodně viditelné. Protože když prostě člověk přijde do nějaké malé obce a tam je prostě dětské hřiště, na kterém je cedulka postaveno prostě z prostředků České rozvojové spolupráci, tak to vždycky jako člověka potěší. Poslije rata ova škola, kao i mnoge druge u Bosni i Hercegovini, byla uništena. Naše škola byla ve válce zničena stejně jako řada dalších škol v Bosně a Hercegovině. Díky pomoci z celého světa se nám podařilo získat prostředky na opravu, ale nestačilo to. Když se tedy objevila nabídka českého velvyslanectví, tak jsme zareagovali a díky společnému projektu jsme mohli obnovit školní nábytek. Stopy po válce tady lze najít všude. Hlavní město Sarajevo nebo světoznámý Mostar se již pomalu vzpamatovávají. V oblastech, které leží na hranici jednotlivých entit, však mizí trosky pomaleji. Jen těžko se hledá někdo, kdo by sem chtěl investovat své peníze. A tak je pro tyto oblasti příznačná dlouhodobá vysoká nezaměstnanost. Ovo se město nalazi na jednom od najnerazvijenijih ruralnih města. Nacházíme se v jedné z nejchudších venkovských oblastí. Toto místo se dlouhodobě nabízelo investorům, ale nikdo sem nechtěl, protože ekonomicky to není výhodné. Jednostavno, ekonomicky gledajući, ono nije najisplativije. Zoran Pujič přišel před několika lety s nápadem využít pozemky a budovy bývalých kasáren a chovat zde ve velkém včely. Česká ambasáda jeho projekt podpořila a dnes firma Ekomozaik zaměstnává více než 100 lidí, převážně žen. Dodává med do celé Bosny a v zimě vyrábí úly a další včelařské pomůcky. Dokonce uvažují o otevření pobočky poblíž Mostaru. Byla jsem léta nezaměstnaná, takže toto je moje první opravdová práce. Tento projekt neřeší jen nezaměstnanost. Jsem přesvědčen, že to je také nejlepší způsob, jak znovu spojovat lidi v Bosně. Navíc prostřednictvím této voňavé a krásné činnosti, která je ale i ekonomicky udržitelná. Poslední věc, která je taky poměrně populární a viditelná, to jsou stipendia. Každý rok posíláme dalších, řekněme, 10-15 studentů přímo na jednotlivé univerzity. Já musím říct, že ty studenti, ta zkušenost s nimi je velmi dobrá. Přišla jsem tady do Sarajeva, zeptala se na velvyslanectví, jestli existuje nějaký program jako pro studenty umění a tak dál. Oni jsou jako řekli, no bude v září, a takže jsem se přihlásila a na konci jsme zavolali, měli jsme interview a se to uskutečnili jsme všechno, takže jsem dostala ten jako stipendium. Cílem jsem vždycky měla, jako, že se vrátím doma, že to, co jsem naučila v Česku, že se vrátím tady do Sarajeva, do Bosny a Hercegoviny a to, co jsem naučila, jako předám tým mladším. Když jsem poprvé přemýšlel o tom doktorském studiu, žádal jsem do několika zemí a dostal jsem ten scholarship stipendium do Nizozemska, do České republiky. A díky mé matce jsem se rozhodl studovat v České republice. Po ukončení studia vrátil jsem se do Banja Luky a začal jsem pracovat v kabinetu ministra zemědělství. Si myslím, že nejdůležitější, že lidé mají společný zájem
aby ten stát šel dopředu. Myslím, že to je v tom politickém jako světě, jako že to takové, že no, vy jste Srbové, vy jste Horvati, vy jste muslimi. Já mám dost kamarády, kteří patří do každé z ty 3 národnosti a vůbec nemám ten pocit, že on patří někdomu jinému. Jen vím, že no, tady bydlí aj Srbové, aj Židy, aj Horvati, aj nevím, Maďari, aj Češi. Jako, tady bydlí, jako to je normální. A je to velmi nádherná věc, že jsme different. Bosenci, kteří získají zkušenosti v zahraničí, si uvědomují, že je potřeba spolu komunikovat a lidi zbližovat. Historie ukazuje, že rozdělovat národy, které vedle sebe žijí už celá staletí, se nevyplácí. Bosna a Hercegovina je toho příkladem.